Češi, Češi, Češi. Několik tisíc nadšených diváků v brněnské hale ve Vodově ulici žene české korfbalisty v zápase s Portugalskem k bronzovým medailím. Další tisíce lidí vidí velký úspěch českého korfbalu v přímém přenosu České televize. O chvíli později pak stejní fandové sledují gala představení v podání velmocí Nizozemska a Belgie, které navíc řídí český rozhodčí. Přesně tak vypadal závěr mistrovství světa v korfbalu, které se v roce 2007 poprvé a zatím naposledy uskutečnilo v České republice. Češi se v tomto případě jako hostitelé vrcholné korfbalové akce osvědčili. Ostatně jako už několikrát v předcházejících a poté i budoucích případech. Právě pořadatelství představuje téma 10. dílu projektu Českého korfbalového svazu 30 let s korfbalem. Premiérovou velkou akcí, kterou Český korfbalový svaz pořádal, se v roce 1994 stal Europa Cup, tedy pohár mistrů evropských zemí. Volba pořadatelství padla v úvodu na Olomouc, kam se pak v budoucnu velké akce ještě několikrát podívali. V roce 1999 slavil český korfbal 10 let existence a jako dárek si nadělil druhý Europa Cup. O jeho pořádání se velkou měrou zasloužil tehdejší předseda svazu Milan Švarc, který ho vybojoval na kongresu Mezinárodní federace o rok dřív. Kromě nejlepších hráčů Evropy přijeli na turnaj i významné osobnosti světového korfbalu, včetně prezidenta IKF Boba Dedýho. Dorazil i tehdejší prezident KNKV Kurt van Dijk, který poprvé vyjel na korfbalovou akci pořádanou za hranicemi Nizozemska. No, myslím, do té doby úplně největší akce, kterou jsme tady, jako myslím korfbal, ne Smíchov, ale korfbal pořádali. Takže my jsme si řekli, že to musíme udělat opravdu jako se vší parádou, se vší vervou, takže jsme jako nominovali, jestli se nepletu, pětičlenný výbor jako opravdu schopných lidí. My jsme v té době za Smíchov hráli jako manažeři firem, kteří jako se uvolili celý ten turnaj zorganizovat. Michal Krátký byl její šéf, náš bývalý hráč. A vlastně to mělo poprvé tady v Česku parametry jako regulérně organizovaného mezinárodního turnaje. Mělo to jako nějaký výbor, mělo to tiskový středisko, mělo to všechno. Takže pokud se ptáš, co jako nového jsme tady na tom turnaji udělali, no vlastně úplně poprvé jsme tady zorganizovali turnaj tohohle rozsahu. Se vším, že tam přišli novináři, byla plná hala. Bylo to opravdu povedený. Paní zástupkyně IKF, která tady potom jako byla, nám poslala na konci toho turnaje jako pěkný dopis, kde děkovala, že vlastně měli trošku, říkala předem, že měli trošku obavu, když se bude pořádat takhle významný turnaj v Česku, protože nás pořád považovali za jako rozvojovou zemi korfbalovou, ale pak na konci říkala, že to bylo jako úžasné, že to vlastně bylo líp zorganizované. Závěr turnaje byl plný superlativů směrem k českým pořadatelům a rovněž plný loučení. S pozicí kontaktní osoby IKF pro Českou republiku se rozloučil Karl Frschor a její tehdejší předseda Milan Švarc. Také svaz přelomově dokázal získat větší množství sponzorských prostředků, když finanční náročnost akce pokryly příspěvky ČEZu, Mostecké uhelné či Severočeských dolů. Do třetice a zatím naposledy se Česká republika s Europa Cupem popasovala v roce 2002. Turnaj se odehrál na stejném místě jako v roce 1999 a tentokrát skončil pro český tým úspěchem v podobě třetího místa úřadujícího českého mistra Zavířova. O rok později se na našem území poprvé v historii konal o něco méně velkolepý Europa Shield. Svaz za pořadatelské město vybral Třeboň hlavně díky výborné dostupnosti haly. Z hotelu tam hráči mohli chodit v bačkorách. Vedle pořadatelského úspěchu turnaj skončil i totálním triumfem českých týmů. Ve finále přehrál Havířov znojemské modré slony. Do Třeboně se Europa Shield vrátil v roce 2013 a čeští fandové měli možnost vidět na vlastní oči přední evropské kluby i v lednu roku 2019. Finálový turnaj tentokrát uspořádal Prostějov. Historický okamžik pro český korfbal nastal v roce 2007. Česká republika totiž získala pořadatelství největší korfbalové akce mistrovství světa. 16 nejlepších družstev světa z 5 kontinentů přijelo do Brna na velkolepou korfbalovou událost, kterou pořádal Český svaz společně se sportovní agenturou. Ta nesla odpovědnost za finanční i sportovní úspěšnost celé akce. Češi šampionát opět zvládli na jedničku.
Zápasy se hrály v univerzitní hale VUT Brno a v komplexu ve Vodově ulici, kde se ve velké hale konala i finálová střetnutí. Rozhodující zápasy o medaile sledovala hala zaplněná několika tisíci diváky. Další lidé pak rozhodující boje měli možnost shlédnout v přenosech České televize. Obě utkání o medaile měly i českou stopu. V duelu o bronz triumfovali čeští reprezentanti vedení trenérem Honzíčkem a finálový zápas mezi Nizozemským a Belgií řídil český rozhodčí Lukáš Filip. Na mistrovství světa v Brně přišli čeští pořadatelé s novinkou, kdy do sportovního dění aktivně zapojili základní školy, aby se žáci mohli účastnit velké sportovní akce a hledat vzory mezi sportovními hvězdami či naživo fandit jednotlivým účastnickým zemím. Vedle návštěv jejich zápasů jim třeba žáci kreslili obrázky, jak si myslí, že jejich země vypadá. Po 20 letech se velký korfbal vrátil i do Olomouce, kde se v roce 1994 odehrál první Europa Cup. Hanácká metropole tentokrát hostila juniorský evropský šampionát do 21 let. V roce 2016 se odehrálo poslední juniorské mistrovství světa pro kategorii do 23 let, které opět našlo útočiště v Olomouci. Za předchozí šampionát si Český svaz získal uznání a důvěru IKF a zúročil poznatky a zkušenosti, které vyústily v excelentní turnaj. A nebylo to způsobené jen tím, že čeští mladíci získali bronz. Svaz totiž přišel s řadou novinek, které se ukazují jako velmi dobře použitelné. Proběhla například dopingová osvěta na místo testování, vyhlašovali se nejlepší hráči utkání, či se oceňovali rozhodčí finálových střetnutí. Tím ovšem česká pořadatelství nekončí. V tomto roce čeká na české fanoušky ještě mistrovství Evropy v kategorii do 21 let, které se bude ve dnech 15. až 19. října konat v Prostějově, a v roce 2022 pak bude Česká republika hostit mistrovství Evropy v kategorii elitní, které je určeno pro nejlepších 16 družstev starého kontinentu.